Nyní prosím pana doktora Langera o pár slov. Vaše magnificence, pane rektore, honorabilis, clarissime, jacarai ve jacarotai, moji milí studenti, vážení hosté. Užijte si dnešní den, protože je vyvrcholením tří důležitých věcí. Mít vizi, mít vůli a mít schopnost si to vše odpracovat. A myslím, že vaše cesta naší vysokou školou vám prokázala nejen to, co je ve vás, ale také skutečnost, že Vysoká škola CEVRO není továrna na tituly ani tiskárna diplomů. Užijte si dnešní den mimo jiné i proto, že máte to štěstí, které nemají jiní lidé nedaleko od nás. Kdy na Ukrajině mladí lidé, kteří by mohli a chtěli studovat, brání svoji zemi před agresí. Kdy v Izraeli umírají mladí lidé při teroristických útocích a mnozí z vašich kolegů, kteří studují na jiných vysokých školách v České republice, přerušují svá studia a vrací se domů bránit svoji vlast. Žít ve svobodné společnosti, bezpečné společnosti není samozřejmost. A proto bych vás o něco chtěl požádat. Ale aby to bylo fér, nejdříve vám něco slíbím. Slíbím vám za zakladatele Vysoké školy CEVRO Institut, za její akademiky, že budeme dál velmi pečlivě, trpělivě pracovat na dobré pověsti naší školy, která letos vstupuje do 18. akademického roku. Budeme tvrdě pracovat na tom, aby hodnota vašeho diplomu a titulu i nadále rostla. I když se o to budete muset přičinit i vy sami. Co bych si přál? Naše vysoká škola je mimo jiné postavena na následujících hodnotách. Je to svoboda, vláda práva, tržní ekonomika, euroatlantická vazba a křesťansko-židovsko-antické kořeny naší společnosti. Mimo jiné, proto jsem vás oslovil nejdříve latinsky a pak hebrejsky. A byl bych rád, abyste do svého života vkročili a nadále jim kráčeli protknutí touhou po svobodě, protože svoboda je skutečnou základní esencí našeho života, kterou, jak vidíme dnes a denně, musíme chránit. Druhá prosba. Uchovejte si stále touhu po vědění, protože vzdělání a vědění není to samé. A pouze ten, kdo ví, že neví, má šanci vědět. Vy, když jste přišli k nám, tak jste věděli, že nevíte. Věřím, že neodcházíte, že víte, že víte. To by tu touhu po vědění zadusilo a vykročili byste špatným směrem. Přeji vám, abyste i nadále si udrželi víru ve své schopnosti, kterou jste prokázali tím, že se dnes zde potkáváme, ale abyste přitom nezapomněli i na ty, bez kterých byste tady možná nebyli, což jsou vaši blízcí, vaši rodiče, přátelé a děti. Protože v kombinaci těch tří hodnot, o kterých jsem hovořil, ve které já věřím, což je svoboda, touha po vědění, rodina, naleznete prostor, ve kterém se dá dobře žít, ve kterém, když ho budete pomáhat rozvíjet, tak se budete cítit šťastní a budete šířit dobro i dál kolem sebe, protože šťastný člověk je člověk, který šíří pozitivní energii a prospívá tak celé společnosti. Přeji vám hodně úspěchů v osobním i profesním životě.
Věřím, že se nevidíme naposledy a že jste se stali součástí rodiny Cevro, že k ní budete dále patřit, že se k ní budete hlásit a že se někdy při jiné příležitosti opět uvidíme. Přeji vám vše dobré.